Ya estamos en el presentamiento. Cuba, es como real. Es como era en life, bro. Ajá. Fora. Estoy en la página de alta. Guarda, pues. Tu sei di tutto. Tu c'è? Non è per te. Tu sei di tutto ci ha dato chat. No, io like what? Čo sa piaca dneska? Ty ešte nejak zaplá. Ne, ale ja som to chletal. Skúsi to zapnúť na mobil napríklad. A vypri si zvuk, aby sledoval, koľko tu je ľudí. Pora. Tak zistím, že vlastne nestreamujem. A včas zistíme, že to trastruje na hovno. No zistím, že ale nám to jde strašne pekne. A čo musí na pozícii, aký máš internet, či sa ti to nelákuje, jak hra. Koľko máš FPS-ek? Určite hodne. Máš hodne? Určite. Kurva. Tak si daj do konzoly net pod tržítko graf jednotku. Čukaj. A uvidíš presne, koľko máš včil FPS-ek. Aktuálny presne. Ne. Co? Čekaj chvíle. To už sa môžem staviť webku a takéto veci, ale to asi nebudeš chcete. No je to dobré. Ja som zistil, jak sa menujú už. Co? Ja som zistil, jak sa menujú. Dúfam, že to máš vlastne toto svoje meno. Reálne. Ne. To som ne? Čekaj. Ja. No nic. Zapínaj. Ty už si vole tady u mě, jo. No zapni to už. A funguje to, jo. Koukal jsi se. Já nevím, ještě někdo je. Jo, tak to je v píči. Pouštíme. Ty kde je to kukac? Na mobil. Jsme low budget streamery. Low budget. Ani toto. Ani druhou obrazovku. Hej, já jsem se ještě ptal, když jsem se měl, že bych si mohl vole možná vzít i druhý monitor. Píče. Hoď ho opisa. Jakože vole mobily. Přemýšlel jsem nad tím, vole. Řekl jsem si, jak se voláš? Jak se tam voláš? Skota ne, bych tam měl být. A přijel ne, Skota, a jich ty. To je jediné, co tam je napísané. Nice. Skota. Live. Skota live. Skota? Live. Už to vidím, no. Tady, vidíš to? Koľko tam je lidi? Načítá se mi strašně dole, dobře dala jsem. Skota live, ty našel jsem to. Že já mám na piču telefon, že to nevidím tak rozmazaně. Já se chmlozu. Fallout. Je to ostré. Jo. Dobre. No. To pak to trápi. Že sa trochu moc náhlas. Ty si trochu potichu, ale... Ja som potichu, jo. To bylo na sebe, kdo hráme. Dobrý, já mám pestiču mobilu. Abo možná pro toto. Danu grafiku, kde mám být v pohodě ostré. Ten skill, vole.
To už bude vidět, ty kokos. To bude vidět, jak hráš na piču. To to má tak skoro každý, prostě, když hraješ, tak... Abo když natáčeš se, tak máš úplně hrozný. Hlavně bez svíčky, bez ničeho. Proč do prdele, ne? Já se to nažerem. Nechme to načítat. Hájíme lávu. Celkem dobrý počet, nám to tady píše lidi, vole. Jeden? Nula. Podle... Podle vyšná, podle dobře do píče. Co to vypínaš, co? Ne, ne, dobrý, tak pro jeden, vole. Vole, a to budeš ty, vole. Obě dva short, obě dva. Smokuju. Tak vyšlo? Nestraj, nestraj, nestraj. Ještě nepršel, pršel. Flame. Nevšiml. Aj. Obyva tam co? Ne, ne. Máš malo FPSek? Malo FPSek. Počuji ho, idu. Pozor. Ještě jeden. Po smoku? Ne, nevím, nevím. Žám 30 FPSek. Máš jako, že tak málo FPS, či? Jak se někam. Tak to vypně pět, tak. Ale musíš to přinášet, no. Rozlišení pixel koko. No. Je tam jeden? Monster možná.
Najvyššie je tam. Je tu. Mladý Eko. Chceš lampečko? Umára, že tu niekto je. Umára, že tu je jedno, neviem, nech napíše niečo do komentáru. Monster. Tu bol asi on. No. Si zmenší. Môže byť. Tak to svíš. Ale počkaj. Vypni si to. Ne. Daj to zpátky. Daj to zpátky a vy... No ale ešte víš, ak si to máš, keď ty vypneš ten obraz, co ti ukazuje. Tak... To ti zmení, že pak jak rapidně FPSka. Ne, jak máš normálne, jak máš hlavné. No keď si úplne, ne, keď si úplne, keď je ten obraz, to ti ukazuje. A tam máš, vypni si ty nastavení. Tak tam máš také, ten obraz, co vidíš, jak to s nima tá hra. Tak na to klikneš ľavé, teda pravé, pravé a tam si to vypneš. Zakázať, nieco, neviem, jak to bolo. Monster. Jerom monster? Nevidím. Monster. Ubíjaj. Čo sem? Kuka monster. Beru ten short. Flash, short. Short, short. Kalo. Nice. Idu. Monster clear. Three short. I'm sure. Monster fist. Je tam? Neviem, vôbec by. Na hej. Čisto. Flash. Nemá čas, pušuje. Nice. Monster, push you. Ještě jeden. Pila. To nemohl trefit vůbec. Ty kakos. Já se tady svrupně dostal, úplně. Monster. Monster na blízko. Falš. Monster. Ta short, short, short. Yellow, 5 HP. Voda. Takže jeden má 10, jeden má 5. Mám tu zbrať mi. Chceš žádlo? Aha, ty máš.
Sponsor. Flash, short a smoke. Je to dobrý. Voda a ta voda vás. Mhm, tápka. Keď tu niekto je, tak nech napíše, aby si to po zápase skoknele. Short. Jeden je short. Short a se... Short a šaj... Short a... Zaprdele si. Aha. Barely. Jeden je low, jeden je low. Jde má 47-2. Išiel bych cez mosta. Nejaký push. Ja pre meka. Ja pre maši prvý. Granát. No, side. Jeden má hlavu, jeden je mrtelou. Hleda. Potom našej hlavy musíš toto zmeniť nastavenia v delay. Pretože môže kúkať toto. Môže kúkať... Vieš jak, záznam a môže kúkať, kde sme. Dobre, nemáš, môže zabiť. Ide, kúka, je kúka, skáče. Sorry. Barely možno. Nemá hit asi. Flash? Nevidím. Idem. Barely. What did happen? Barely. Bože, bože. Išiel bych nejakým spôsobom.
Máš čas. Aj. Ďalšia rinda je už. Ne vode. Nice, som mŕtvy. Dobrá. Kvete mi to nevyseklo, ale bolo. A už mi to jde, vieš, na to je peska. Koľko, cca? Na tých 160, 60. Aj, áno. Tady monster. Je tam, skáče tu, skáče tu. Padesát zpět dostal hlavu. Dobré žávu. Bravo, máš prachy na jadu. Sorry, sorry. Dobře, že neskupeš na to. Však mám, musel jsem na to. Tak když můžeš dostat... Hlavu. Zdaj bol bagu je toto. Takto. Ja chci šiel takto na. Aha, on tam jenom pikuje na shortu. No na shortu. Toho prdele. To ani neviem, jak som dal, ty vole. Hej, možná by som to možná sdílel trošku, ne? Môžeš. Trvá. A tak to jo, tak to asi každý má stůl. Ale ještě nám tak pit to 50? Cože? Ještě nám tak pit to 50, když to ty. No, to je tak better.
tu čezotu. No, že škoda, že ho nerfli. Zda buffli. Tak. Na M-ku. Je v vodě, je v vodě. Je v vodě, jo. Mhm. Are you sure? Mhm. Barel je ještě jeden, barel je jeden. Kde je nějaký barel? A, jsem to, jsem to. Máš ho. Jak se položil? Nevím, len voda, alebo monster. Kúkam vodou. Máš vodu? Nice. Dobrá hra teda, musíme dostat. Ne, remíza. Ne, remíza. Můžeme další? Ty streamuješ, alebo ne? Streamuji? Proč Fred píše, že nestreamujeme? Cože? Fred píše, že nestreamujeme. Kdo to streame? Píše? Vtedy v té hře. A píču, streamujem. Koukne se. Však já to vidím, vole. Co půjde? Já mám otevřený to na Steam, že? Jak ty máš otevřený na Steam? No. Jaj. Takže to prdeli, jak můžeš něco sledovat na Steamu? Takže to chcem reálně vidět, jak jsem, jako jsem zase to střelil ten boha. Nice. Pojďme na to. No do boha. Víš to hrát? Ty si mě ptáš. Tak já to nevím. To by se mohli dát nějaký, já nevím, jakou jinou příhru. Nevím pravdu, jakou, ale mohli bychom. Na tu Fortnite. Na to se nabírají lidi. Lekal ses to? Cože? Lekal ses. Hlavu, kde máš hlavu? Na, prej, že nemá hlavu. Pozdílal jsi to či ne? Cože? Či jsi to už pozdílal? Ne. Můžeš ty, jestli chceš. Co? Můžeš ty, jestli chceš, děkuju. No já tež nechci. Nebo nechci tam zaalt tohle. Já jsem si to chvát. Já se... Tu píču.
sekal. Co se děje, no? Ty mají na nohy. Tak to bude zabava. Jo, jak svině tam. Jsou docela dobrý. Jde na dropu. To má být jedno bova. Jeden drop asi. Hávla. Já že mu jdu na hlavu. Buď šor, anebo... Čekaj, nepěkuj. Ažo? Halo? Yellow? Koliko ti dal? Tak koliko mu dal? Konstantin to vidíš, damage given. Strašně hodně jsem mu dal. Já jsem mu dal 36. Jeden je toto? Dropu. Já bych dal. Jeden drop a jeden side. Short. Bejt je. Deversát. Jeden short. Nachtej bombu. Jeden drop. Short. Zapadnil. Vyběhl. Na schodoch. Zpátky. Ty se tady vyděl. Nepikuj. On dojde. Zprava. Last try. Že se ty vole to vybíhal, ty vole. On jak by to zahituje dneska. Ty pištolky, no. Doufám, že to nemáš toto nastavené, prostě ne se zvukem. Je tam. Na lavo. Na blízko. Au. Bom. Chceš lavo? Tu máš bombu. Děkuji, já to zase udělám s bombou, jo, na ten tvůj. Zkus to nějak, já zkus potržet long. Tak prej, jim zájma, no. To je jaký prefire? What? Tu máš GTAčka, Patrik. Mohli zahrát GTAčka. Je to nemá sáhnuté. Down? Ne.
Sorry. Já nevím, co máš nebrat, ty kokos. Přistá. Vedle sochy, vedle sochy. Už vem. Mě to ještě zase, jo. Moc toho presu. Fakt. Dentro. Podrá por el centro. Dro. Ušiu, jeden je dole. Bombu. Je u mě. Je... Má jeden hit. Má na první tohle zpečko. Neslyšel by. Socha, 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 sejt. Sejt. Co? Nebí. Zdržuj. Nice. Bereš si lok? Drop. Aha. Se salta de ese tiro de tiempo de hitbox. Monster, drop, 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 drop. Jo, vidím. Vybíhal. Máš ho? Yellow. Fajný. Obě dva jsou drope. Nice, fancy. Nightovaný jako to jsem zase. Yeah. Vyhápka do píče, zase do konce. Ale podržel, podržel. Já nemám flash do píče. Drop. Ne, long obi dva, long. To mi dá, vole, ze skalku zabil. Paráda. What? Jak tam viděl, že tam jsem?
To čo furt fakt nevím prostě. Dáme další? No to je kobečák. Už tu není. Už to není? Máme od něj lajka. O, mohli by nás potom móda. Cože? To by mohla zase potom móda. No, takže. A je ostatní, okrem Lukáše, nebo ten by to zneužil. Ah. Ten by to banoval každého, to jsem to rozbil. No bude, ani smrdí. Zdarem, že na to se není vidět, že koliko máš lidí. Na teď by to podle mě bylo lepší, než tam se nevím. Pravidla, tvoje slovo na N. Já pokazám mi to. Máš nový odber. Obíha nás. Kločan má fakt pekný elite build, fakt si myslím. Oj, oj, short, pušil. Tak, pušil. Dobrá. To bude dole hit. Short. Sorry. Dostal hit. Dá sa len vesať. Hajzel. Ja som zlež dostal, lebo ja som ho moc nekontroloval to na ten short. Let's move out.
Short. Fire. Chceš zakačko? Short. Side. Yellow. Yellow, jak to dobrze. To bych chtěl nazdílet do píče. Ale komu? Já nevím, vole. Na fagníku nás dílet, vole. Ne, kde je to na Facebooku? A sdílej nás, ale. Jestli chceš moda, no sdílej to. No určitě. To má komu moc. Já jsem řekl, že nemám lidi. Dobrá. Ahoj. Jo, mě. Short. Není, je on mě na shorty. A ty short? To u tebe je long. Aha. Chceš drop? Mm, já mám asi něco. Pošel. Side. Já ho nechám pošlu čoro, bo jsem vlastně koukal ty spoty, jakože kde se že potom ho úplně jich zabije. No teď vytečně já blízko s tím vypadám. To nemusí jít. Já chodím na blízko, takže i s vypem, vole. Jsem retardovaný, vole. Mrtvý, mám bombu. Upy, asi. U mě je. Jo? U mě je. Upy. Ale ty utekáš, ty utekáš, ty utekáš. Já. Nothing good. Upy. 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 Ty vole. Trim, čum. Já jsem se lag do píče. Nice. Já ho nedávno toho mě fiknul a šel do píče. Jsem ho dal až na podruhý. Ach, můj bože. To mi vyběhnou to. Doleva prostě. Já je, myslíš toto longa? Teda shorta? To je short, vole. Měl by to být short teda, pokud vím. A ty je long, nebo to je dlouhší? Ne, píču obrátně, ano, ano, to je, ano. Ne, proto je to bylo vůbec, jak to je dlouhší než ta pravá strana. Proto to je long. Nice. Ještě jeden. Fajn tím. Posádky. Dobrá. To je dýdla, ale když ho nevím. On se odpojil. Haha. Já nechci byla to ráda v té čeke. Pit. Ježiš, to bylo milo. Je low. Nenám low. Není, není, není. Je tam někde. Kurva, kurva. Já
já mu chtěl, já mu nedal. Hej, kámo. Protože jsem to na Steam, na Steam. Wow. MG2? Nice. A pěkný duálku. Víme to na faktory, jo. Abo minimálně. Minimál, tuším. Pivos nice. Nevím, koukneme. Pivos B. Pivos B. No není to AVP toto Dragon War, no. A co to je? Dragon Warko to není. Ver. Pojdi. Jeden ta. To jsou faktoryky, to jsou faktorky. Ty koko, ty by mohl jít za 6 centů. Ne, minimálky, to prdele. A ty, počkej, jaký float. To si to bude dobrý float. Který má níž krabanec, ti povím. 0,144. Blízko toto. Faktorky. Ale oni pěkné jsou. To jsem jich cárnul. Tak pozastav to, ne, to jo. Jež, jeden člověk. Cože? Jeden člověk, to jsem asi já. To jsem já. Já mám dvě. Jeden člověk. Cože? Jeden člověk. A startujeme, pojďme. Jsi čtvrtý. Hlavně ne terén, vole. No, tak tohle je ještě horší. 20 sekund je pozadu potom ten stream. Cože? Cože, já jsem tě neposlouchal. Píše nějaká kunda, vole. Ještě na ten update od vás, ten poradník, když už ho vytají. Mám tam ten, jo, s tím a příčetekama. Nevím, to je nějak nelidí. Ale už to jim. Ale to je to dobrý, jo.
můžeš nabít. Jsem tu diváci. Diváci, mnoho lidí. Very, very. Nevím, jestli to někdo bude ukazuje záznamy, tak si to někdo kukne. Že? Ok, to bude někdo ukazuje záznamy, tak si to kukne. Dobrý, to bude dělat. Furt to jsou diváci. Já a mých 40 FPS. Ty máš na tyto 40 FPS, hej? 8,40, no, když se hejbu 40, což 50. To půjde. Tak si to lokni, no ne, lokni se na 60. Chci lokovou FPS, kdo píče teď. Lok, kon... max, test, max, tam si to na 60. A 40 je v pohodě. Jo. Sight. Sightu? Plantuju. Na to jen tu jen to. Aby dva jsou na hlavě straně. Je tady. Kvače, ty dole fibrické prvíze, no úplně nejde. Dva tam jsou? 32 minus. Vypadá to jako pokyčo. A? Ty jí bachy šanko? Aha. 57 ve štyroch. Sight a venek. A mi dá taky s UMPčkem na dálku. Pěkně, no. Ještě prý fire ne, si koko. Dostal infarkt. Vyšel ty koko. Každý má děti to vole. What? Já má ti říct, Andel to má aim od. A zkusím říct, že ne vole. Tak když u APčka to snipovat, tak to bude v pohodě se dá? Budeš tepovat, ale... Když jsem má tu AP redka, tak to bylo dobré teda. Vlastně to kdyby mi fakt vyšlo s těma toto. Ten defuzovaný, joj. Kým si sa smiel. Dole. Tam čo vidí, on mi trefí hlavu. Ešte jeden. Au. Kurva syna. Škoda. 50 sekúnd. A
Že to tam pichne s tím, ty vole. Ach jo, vole. Oni jsou slabí. No, my jsme blbí. Tak jo, odeber. Děkuji, děkuji, tak děkuji. Nice. Čekaj, ja budem... Hodím pamas. Ja, nemusíš, nemusíš, nemusíš. Ja si kupím granátky. Ja sa tam na tých ľudských, hej, ja to sarem. Jedo, pušujú. Sajt. Vyraj ty. Pohoda. Smok? Budú kepnutý za to. Ide. Můžu už jít tudy. Ještě jeden tam je. Kde? Tady, vzadu. Defusuj, defusuj. Nice. Dobrá. Pušuje, sajt, sajt. Áno, to na miru vypo. Ach jo. Ani hit. Má hit. Hore bude. Hore. Sajt. Á, ale tady vole. Ze mňa tam máš vyplniť. Ježiš. Ach, more. Pak sa vám chcí to mix. To si budem kúpať nice. Ďaký nejaký. Ale sme mohli nejaký načí hry, ale jaké no. A Minecraft. Nice, vole. Ty nejde. Jej. Ty koko, to je škoda. Oni si mi nejdu, ale nechte samý. Nebaví ma taký žádný. Leti, díky. Aha. Ajajajaj, aj, aj. Ne, jedné strany. My hud. Aha. Aha. Všem je dozad, víš? Jsem slyšel teda. Ale možná aby z toho, dobrý, pohoda, chill. Flash. Hlava, halo, kurva. 35 minus. Čura. Ještě si skáč, ještě si skáč, teď ten. Zase půjdu toho, podle mě. No. Je to tam, není.
Jeden má 80 zvuků. Oha. Seven to ty vole. Dal bych kompeťák a kde i ten komisár. Tak nechytil, ne, se slušně správa. Takže ti už máš 4 odpery. Ty kokot. Za jednu hodinu. Nejlepší to mi to šlo. Ještě máme cestu, už třeba máme hodinu, ty vole. Chce se hoďku toho, že tak? Jo. Hodinu 3. To ještě myslím. To bych si kurva nerad, mi děkuji. Co robí? Mě píše nástky. S čím? O čem? Čus. Čus to jest. Určitě, když se budeš nevhodně zprávat, to dostaneš taky kick, že to je pěkné, není. Ne, no, taky kick, že to nebude až pěkné, to věci. No. Takže žádné vykrikání, je to hacker, mpod a tak jo. Hej, nedostanu ban za to, že tady, vole, mám nějaké děti. Že budu nadávat to mixuje, třeba. Má vím, to pan, že ne. Že ze všichni děti. Nedostanu za to ban. To mixu, asi ne. Děkuji. Jo, co mám. Ta kvalita mě mrdá, vole. To co je zka. Já to mám úplně ostry, chlapče. Či? A ne, ne. Ty jsi vlastně změnil z grafiku. Já. Je. Počkej, to vypadá úplně na začátku úplně ostré. A v čem? Na začátku to bylo, protože jsem měl jinou grafiku, že jo. Pane bože, než, já jsem dneska, že se Silvera má nehraju. Skotová, ty máš posunutý stream, ale... O hodně? Ne, když to není ani půl minuty. Posunutý, ne, spoždění. Jo, posunutý, jasně. Ten obraz. No, no to je, ale to je dosti. Hodně? No, povedzme, že hej. Jakože se podívej. A to podraždění. Jo. Asi vidíš, tak. Ten obraz. No, to je velké dosti. Hodně? No, no, to zpravím, že je toto. Budu to hledat. Jakože se podívej. Podraždění. Jo. Asi vidíš, tak. Ten obraz. Na ty peníze. No, to je velké dosti. Trelode, dostaneme toto. Ani cent. Ani jednu kačku. To byl ten overpass pryč. A ty jde píče, jo. No tak jo. Správný hráč má vědět všechny mapy. Ale já nejsem správný hráč. Jak to je vidět na té bránku? Jo, kurovena. Hej, nemáte dva idiotíky? Ne. Můžem najít. Tady mám go. Můžem najít. Můžem najít. Někoho najít. Vylevo. Nehraje jinakší hru. Svoky má ban. Takhle bych tady ani nechtěl, vole. Proč? Jestli chceš, abych dostal bana? Za co? Za jeho krásné slovíčka. Já? No tak... Takže já chci ty pojedat, jakože 4 nadávky skoro v minutě. A to všechno na to mixa. Tak ji povím. Nějaký kundy pozvi.
Má to zaprém, ale to nevím, či píše. Hele, smí se to tady říkat to slovíčko na... Jak píše to my? Smí se tady říkat to slovíčko na ne? Já ne? Myslíš toho Nutella? Jo. Myslíš toho nebělocha? Jo. To ještě víc je rasistické, to slovo. Nebělo. Kámo, můžeš, vole. Máme, vole, jediný, kdo to sleduje, seš ty a Patrik, aby zkontroloval, vole, jak to máme posunutý. Takže, vole, tam je úplně v pohodě slovíčko na no. Hele, já se to, já se to zapnu na pozadí, ať máš víc sledujících, jo? Musíš, vole, ještě tady začít hřvát negr. Negr, negr, negr. To je typy. Příště půjdem streamovat na Twitch, vole. Ještě lepší. A to není. A tam můžeš hřvát obecně, negr. Negr. Hej, fakt nemáte dva idiotíky? Ne. Už je, vole. Ty typy. Ještě lepší. Bych se přidat. To se nesoupil, tak mi napíše bug. On to rád píše. On to má orgáč. Víte, co já pořád toho zaprýma? To bych si... Ne, neudělám. Nebudu měj název, děkuji. Co tam napísal? Dělej ten název takhle. Live stream V Patriko SK Čárka Tomix. Tak takhle. Livestream ve Patriko, ne, já udělám livestream ve idioti. Jo. ve Magori. ve, vole, Tomix. Ve Kidík. Nechci. Hej, kur. Máte nějaký dva idiotíky, Tomixi, ty máš hodně botíku. Pozvu nějakého botíka. Ach, jo, vole. Já tu mám jedného bota, volá se bot Trnec. A má název bot. No, je to jedno, děkuji za. Máhý profíky. Já je pak PV pro 5v5. Ten to zrovna byl. Nice. Máma rána. Ty. Ježiš, já se pozval, že tučňák. Pojďme PV Pro. Tučňáku. Máš PV Pro. Pojďme na TS-ko. Tady můžeme řvát, že jsme na Skypeu, ale tak nikoho nemáme. Jaký TS-ko? TS-kový. Ježiš, nějaký... Debil. Jaký TS-ko? Vole, ty kok. Tak já ti pošlu, já ho pošlu. Accept. Ten Google 2. Je za to se da píčo jim dá. Pošlete tomu tučňákovi toto, IPčko. Čekej, já vám pošlu sem, vole. Já vám pošlu sem, vole, a vy toho pošlete do toho. Tak mu normálně napiš na Steam, to je toto. Do CSek. Jo, čekej, vole. Prdě, to chvíli trvá, ne? Takže že máš výborný komp? Výkonný. No vole, 60 FPS, vole. Už skurvé streamu, vole, piče. Ještě to vypadá jak Minecraft, vole. To hra. Je dobrý. Já už jsem tu. No vole, tady máš TS, aby se pochcel. Sedeme se tam. Connected.
Channel switched. User joined your channel. Nikdo slovíčko nano, jo, prosím. Co? Nikdo slovíčko nano. User joined your channel. Ale prý to prý udělá svoje TS-ko. Jo, udělá svoje TS-ko. Já. To je na to, vole. Necháme. Řekni, co to děláme. Ale pro, už to tam joinuju, ne? Patriku? Jo, dneska 7 MVP, čer, ty vole, to byla paráda. Patriku, řekni něco do píče. Co bys chtěl? Bys chtěl. To, dobrý. Tomek si řekni něco. Jsem mu no, to víme. A dead, co má to za světlo? Hej? Tomek si má, vole, ty skvěl. Někdo jí má. Jo? Už to je světlo, je. Založíš to te? Jo, já mám všechno. Ale se tady já mám otevřený, no. Ještě toho, vole, vyzerám to, toho druhého. Už je vyvá to ozvěnu u mě? Ano. Asi hej, no. To řeknu hned, halo. Pak? Jo. Už ne. A co to je? To vypnu, halo. Ještě? Jak to vypnu, halo? Ale je to mi chyba. Aj to mi chyba. Píču. Hovno, gálo. Ještě. Je v CS něco na Ečku? Brání zbraní, ne? Zbraní a děču si. Ej, podle mě, pro dnešek by stačil stream. Já to asi už vypínám. Dobrý, mám to na to a vesnicu.